Roman se vzal to? To ti to máš za stroječek hezky. Dívej se, Kano, nějaká dobrá firma. Ale to Bašovi to radši neukazuj. Já jsem skoro zabila, když jsme to je nějaké paparazzi tady. Ten blesk může být, no? Ale na studolní, že by byly včely. No to není, tady jdem a pořadu vzadu. To je totiž... Tady máme my.